Vedení středočeské policie se kvůli nutným úsporám rozhodlo zrušit oddělení služební kynologie v Kladně. Proti jsou ale nejen psovodi. Přidala se i Unie bezpečnostních složek a svůj nesouhlas dal najevo taky Středočeský kraj. Policie ovšem trvá na tom, že 10 služebních psů vyřadí už k 1. prosinci letošního roku. Jitka Iblová z Rakovnicka si vzala do péče 6letého ovčáka Denise před půl rokem. Ve Slaném se rušil policejní sklad a 2 strážní psi museli pryč. Vždycky nám všichni potvrdili, že teda pokud si psa nikdo neveme, takže bude utracený. No takže skončil Denísek u nás. No. Teď se středočeská policie chystá zrušit oddělení kladenské kynologie. Zatím sice ubezpečuje, že k utrácení psů nedojde, u psovodů ale i tak vyvolal záměr velké zděšení a nesouhlas. Je to tragédie, samozřejmě pro nás jsou ty psy jako děti. Zítra odevzdávám psa, kterýho mám de facto rok a půl od malého štěňátka. Policejní ředitelství vysvětluje, děláme to z ekonomických důvodů. Předpokládáme snížení našeho rozpočtu pro příští rok o téměř 40%. Vedení středočeské policie si od zrušení oddělení slibuje úspory až 1 000 000 korun ročně. Jako špatný a neuvážený krok hodnotí reorganizaci taky Unie bezpečnostních složek i Středočeský kraj. Vedení policie ale argumentuje, že v případě potřeby může povolat psovody z jiných kynologických oddělení, které v kraji fungují. Vzhledem k tomu, že jde o minuty, kdy opravdu, když se ztratí malé dítě nebo nemocný člověk, tak tento psovod při tom dojezdu v životě nemůže stihnout tohoto člověka zachránit. Máme vážné obavy, že tento plán šetření bude šetřit na bezpečnosti občanů a že se zhorší situace na Kladensku. Běžný občan tuto změnu téměř vůbec nepozná, protože budeme schopni z těch ostatních skupin ten servis, na který ten občan je zvyklý, zajistit. Vedení Středočeského kraje policii nabízí, že na provoz kladenského oddělení přispěje. Pokud ale k dohodě nedojde, skupina psovodů od 1. prosince skončí. Lucie Komňacká, Česká televize.